Čágo, jsem Carlos a vítám vás v garáži. Dneska pro vás mám také speciální video, o který si mnozí z vás už psali a sice chtěli jste se seznámit s tímto infoštruhem. Já se přiznám, že jsem to video záměrně trošku odkládal a z jednoduchého důvodu a to, že sice už mám rok a půl, ale první rok jsem s ním víceméně nepracoval, protože se stále odkládalo naše stěhování a podobně. Takže se mu věnuju tak jako poslední půl rok a ne zas tak často. Zopakuju to, co jsem říkal už několikrát, nejsem strojář, nejsem svář, jsem prostě kluk z garáže. Tady tyhle ty stroje mám pro zábavu, hraju si s nima, učím se s nima a pokusím se vám teda z toho mýho laického pohledu dát pár informací k tomu soustruhu. Teď se můžeme podívat na nějaké ty základní části. Máme tady univerzálku, to je tříčelistový sklíčidlo, support a koník. Píšou tady 400, je to trošku zavádějící, ono těch 400 mm sem nedáte, v reálu, když sem nacpete ještě sklíčidlo, tak vám tady zbyde jako poměrně malý kousek. Je potřeba ty údaje brát ani ne s rezervou, ale správně chápat, je to od hrotů. To znamená, když bychom schodili tohle, dali tam hroty, tak ano, pak by se tam teoreticky mělo těch 400 mm vejít. Je to takový ten hobby soustruh. Musím říct, že docela funguje, aspoň co jsem já schopný posoudit, co si s tím tak hraju, ale je tam jedno velký ale, je potřeba ho pořádně uchytit. Je přišroubovaný tady skrz tu podložku, jsou tam dvě velké nohy, tuším, že desítky šrouby, a tohle není jenom deska, ale je pod tím ještě přivařená další výstuha, další jako, takže to fakt drží jak hodně. Jo, takže to je poměrně důležitý, to když neuděláte, tak se vám bude špatně soustružit a myslím si, že by to ani pro něj nebylo úplně zdravý, ty vibrace potom, není to dobrý. Takže základ, přichytit ho k něčemu pořádně. Když vám přijde, tak je celý takový zamaštěný od konzervačního oleje, já jsem to čistil, dal jsem si na to verečko a pak jsem to trošku tady ty plochy natřel takovým konzervačním nějakým strojním olejčkem. Myslím si, že to docela zabralo, díky tomu to ještě nezrezlo tady v té vlhké místnosti, ale je potřeba to opakovat. Tady vzadu máme kryt. Ten si potom zkusíme sundat, podíváme se na to, jak to tam vypadá, jsou tam ozubený kola, tmínky a podle té tabulky si pak můžeme navolit správnou konzervaci, správnou kombinaci kol a zkoušíme si třeba udělat nějaký ten závit. Uděláme ještě jednu takovou drobnou úpravu. Tady kryt, ten když je zvedlej, tak se to zastaví. Ale vy byste pak blbě viděli, jak když udělám video o tom soustru, tak by byla škoda, abyste na to neviděli. Takže teď dělám něco, co vy nikdy nedělat nesmíte. A to je to, že odstraním tento bezpečnostní prvek. Tak a je to. Bylo to snadné, celý to drželo tady na dvou malých šroubkách. Stačilo je povolit, stáhnout, to je kam schováme, aby jsme to pak zase mohli vrátit. Důležitý říct, ti z vás, co neviděli moje video, tak možná nevědí, původně k tomu je takováhle pevná nožová hlava, to je super, je fajn. K tomu rovnou podotknu, je to na desítky nože, já jsem si k tomu soustru bral tady nějaký ty zrychlořezný ocely. V pohodě, funguje to, průměr je teda 10 mm, ale bacha, ono 10 mm je vlastně málo. Musel jsem pod ně dávat podložky 1,5 mm, takže reálně, abych byl ve středu té osy, tak je to 11,5 mm. A i to byl jeden z důvodů, že jsem si pořídil tady tu jinou hlavu. Můžete se podívat na to video, který jsem o tom natočil, ono zatím nebylo nakonec jen tak, byť byla k tomu soustru určená, ale tím jsem ten problém vyřešil. Takže původně tato hlava, po případě upgrade, tato. Přijde v krabici, tuším se třema tady těma držákama nožů. A teď jsem to jako trošku nakous, ale důležitý pro ty z vás, kteří by to třeba nevěděli, tak ten nůž musí být opravdu přesně v té ose. Budeme dneska dělat úral, mně totiž se popravdě řečeno nechce tady zase dělat hnusný špóny ze železa, takže tyhle ty hliníkové jsou takový jako příjemnější.
Je to dlouhý kus, takže první věc, kterou si vyzkoušíme, je upichování. Vlastně hnedka první věc, proč je to v tuhle chvíli takový jako obtížnější, že tady to, nevím jak se tomu říká, to vřeteno, co vede skrz ten průchod, tak má pouze 20 mm, to znamená, my nemůžeme udělat toho, že tuhle tu tyč prostrčíme dál, u větších soustrů to jde, tady bohužel tím, že to je jenom 20, tak tam tohleto nenacpeme. Jak jsem říkal, je to samostředící, takže teoreticky jo, ale je to opravdu hodně velká teorie, by to vždycky mělo být uprostřed. Tenhle kus je docela rovnej, takže to vypadá, že to je. Kdybyste to chtěli mít úplně přesný, tak se na to používá takovýhle budík. Je to takovýhle udělátko, který tam přimagnetujete a tady špičkou vám to pak ukazuje v rámci té rotace, jestli to máte vystředěný nebo ne. Já se přiznám, že to používám poměrně nerad, já jsem tomu nedal vlastně ani pořádně šanci. Aspoň okometricky to vypadá fajn. Ale je to dlouhý, kdybychom tady něco upichovali, ten stůl se vrtí teď, protože jsem ho odsunul z jeho oblíbené polohy, pozice. Teď kdybychom tady začali na tom konci cokoliv se vymýšlet, tak ono se to bude celý trošku prohýbat. Je to prostě vlastnost, to není daný tím soustruhem až tak moc, jako spíš tím, že to je vlastně standard toho, co se děje. Buď si můžete koupit lunetu, která by vám to ještě přidržovala třeba někde uprostřed, anebo to, co si uděláme my, je, že si tady uděláme dírku takovýmhle prťavým středícím vrtákem. Já jsem ho dlouho neměl a když jsem teda objednal, tak jsem objednal takovýhle prcka, nevím proč. Pak si tam dáme kužel. Zajedeme blíž, zadní páčkou zajistíme koníka. Co se může stát? Tak po několika použitích mi najednou ta páčka vlastně šla volně, že to nedotahovalo. Tady ze spoda je matka a tou si to můžete trošku předepnout a pak to drží úplně perfektně. Zásuvka. Bez zásuvky to prej nejde. A můžeme to zapnout. Taky dobrý vědět. Máte směr otáčení té univerzálky dopředu, dozadu. Když soustružíte, tak vy potřebujete, aby se to točilo k vám. A můžeme postupně. Dírku máme navrtanou a teď si tam dáme tady ten otočný hrot. A není příjemný, když vám to spadne na prst. A je v něm díra. Tak, jsem vlastně rád, že se tohleto stalo, protože se opět dostáváme k tomu, k čemu je dobrá bílá lepící páska. Vezmete si bílou lepící pásku, dáte na ní kucroly, dáte si ji přes díru v prstu, a zase tak hrozná díra není, aby řekl pravdu, a omotáte a je hotovo. Takže ano, koutek medicíny druhý. Kužel, který, já to říkám kužel, otočný hrot na kuželu Morze 2, který mi penetroval pokožku, zasuneme zde do koníka, stačí takhle zarazit, ono to drží, dotáhneme a teď je to poměrně dobře vystužený, drží to vlastně na obou stranách a my na to můžeme začít řádit. To, co udělám úplně jako první, já vím, že jsem říkal, že to upíchneme, ale než to upíchneme, tak si vezmeme tady můj čínský nožík, který už tady mám právě předpřipravený, že už si to tady takhle vezmete. A teď bych teoreticky měl věřit, měl si být jistý, že to je přesně v ose toho obrobku. Koník nám to drží hrotem z jedné strany, druhá strana je sklíčidlo, tím pádem by to mělo být relativně stabilní. A teď můžeme teda zkusit tady jenom stáhnout nějakou vrstvu dřív, než to začneme upichovat. A teď možná přemýšlíte proč. No, protože ono, ačkoliv je to teď samozřejmě úplně dokonale přesný, tak ono to zase tak úplně přesný není. Kdybychom si vyndali budík, tak uvidíte, že tam ty čísla budou trošku lítat. Proč si to vlastně nevyzkoušíme? Takhle
ho tady není vůbec stabilní. To je samozřejmě předpoklad toho, aby to fungovalo. Si myslím, že je. Jo, vy to teď zase nevidíte. Do prdele. To je jedno, budík se necháme na jindy. Vidíte, jak jsem se zbavil z odpovědnosti. Když už se mi nepovedla akce s budíkem, tu si uděláme příště, tak si vyzkoušíme, jak teda teďko vám ukázat, že to opravdu rovný není. A ono je to vlastně jednoduchý, vezmeme si fixu. Budeme ubírat jednu desetinu. Teď jste si možná všimli, že se to vlastně točilo samo. Je to tak, já jsem použil automatický posun, to jsem neřekl. Tady dole to mi vlastně takováhle, vede se mi to, takováhle trapézová tyč. A to je vlastně tady v tom automatický posun, to znamená, když tu páčku dám dolů, ono se to sepne a jede to po té tyči. Druhý kolečko tady, jak jste už viděli, posun sem tam, jasnačka. Toto je tady ten příčný posun a tady ještě, já ho teď mám teda dotažený. Tady dole jsou takový malý imbusy. To je dotahování jednotlivých os. Když nějakou nepotřebujete, tak je vlastně docela dobrý si to dotáhnout. Protože když jsem ubíral vnitřní stěnu, jako dejme tomu trubky, tak mi to nikdy nešlo. A pak mi napadlo si tady tu osu zpevnit, to znamená tohleto jsem si dotáhnul a už to šlo krásně. To samé je i tady u toho příčního posunu, takže opravdu tohle udělá strašně moc. A teď jsem vám vlastně neukázal to, co jsem chtěl, takhle to vypadá, že to je všechno krásně rovný. Tak si škrtneme. Ubereme míň, necháme to opravdu téměř na té nule. Přidám rychlost, potřeba to nám stačí. Tady vám vlastně ukazuju, že to nebylo rovný, ta osa. Jo, byť se to tady chytlo, tak na této straně se nějaká desetina milimetru to bylo vychýlený. Takže i z toho důvodu je fajn si takhle udělat jeden nějaký prostě přejezd, ono se vám to zarovná. Pozor, jakmile to vyndáte a budete mít tady příčelistivý sklíčidlo, tak to tam dáte zpátky a zase to nebude sedět. Pak už opravdu, když to budete chtít mít rovně, nepůjde to jinak, než s použitím toho budíku. Já mám takový nápad. Kamarád po mně chtěl vysoustružit v průměru 16 mm nějaký caflik s vnějším závitem, s uvnitř děravý, takže vlastně si na to můžeme udělat takovou přípravu. To znamená, stáhneme to na 16 mm. A já si pustím hudbu, protože to bude chvíli trvat. To má být M16x2. Já se přiznám, že já teda nevím takhle z hlavy, jaký průměr tak dáme, já nevím, zkusíme 15.9, 15.8. To bude dobrý. 15.8. Trošku to tady jenom jako poklidím. Třeba to přeháním, protože ještě budeme pokračovat. Budu dělat poprý závit na soustruhu. Jinak jsem je dělal vždycky ručním závitníkem a no, pojďme si to vyzkoušet. Tak nakonec byla trocha úklidou vlastně úplně super, protože, a to určitě v nějakým videu uvidíte, tak pořídil jsem skvělý vysavač, nebo zatím působí teda velice dobře od Boše, takový do dílny, do garáže. Bližší informace se rozvíte, ale saje to teda krásně. Když začneme tak trocha teorie. Soustruh nemá závitové hodinky, to znamená, my budeme celou dobu fungovat tak, že budeme měnit chod dopředu a dozadu, protože kdybychom to přerušili a odpojili to z té trapézové tyče z toho pohonu, tak už bychom se tam nikdy netrefili. Já si to tady nabarvím, ať vidíme, co to dělá. No, jdu na to odzadu, protože se mi logicky nechce prohazovat ty kolečka, ale zkusíme to. Se pojďme podívat, jak to vypadá. Ozubená škola. A máme nového odběratele, SAT. Vítám tě. Takhle vypadá ten odborný výkres. Jestli to teda dobře chápu, tak to tak nějak chápu. To znamená, že jsem chce M16x2, tak si najdu tady dvojku. A podle té
dvojky nastavím to stoupání. Nutno podotknout, že spolu s tím soustrohem přišla i ta krabička. To ničem nenatkne ani neurazí. S nějakým základním nářadím. A obrácenými čelistmi do sklíčidla plus sada dalších ozubených kol. Takže budeme řezat závit se stoupáním 2 mm, to znamená, že budeme potřebovat kolečko se 72 zuby, dále 66 a do třetice 40. K tomu budeme potřebovat 2 distanční podložky, které by tu teoreticky mohl být 84. Teď jsem rád, že to natáčím, že budu vědět, jak to poskládat zpátky. Je původní. A podle tohohle popisu ze zadu, já už to tady vidím, oni jsou tam ze zadu takhle chycený ty štefty. A já tady vlastně nevím. Jako chápu, že tady je to sploštělý, že by se to dalo něčím chytnout, ale já to zase jako nechci úplně. Tak, teď se mi teda povedlo sundat tyto druhý kolo. Udělal jsem to tak, že jsem povolil tady ten vršek, vytáhnul jsem to nahoru. Ale základ byl si tady nějak leštěma chytnout tu plošku. Mně se to teda vůbec nelíbí, protože věřím, že to může taky uklouznout a že si ten závit tam zničím. To není dobrý zvuk. Přátelé, včera už jsem na to neměl nervy, tak jsem se na to vyprdnul, protože musím říct, že výměna tady ozubených kol jednak za mě není určitě řešena ideálně. A druhá věc je, že se musím přiznat, že jsem taky zkazil, co jsem mohl. Nakonec jsem to vyměnil, je to trošku hlučnější, ale je to tím, že tam ty kola asi nezapadají úplně tak, jak by měly. Nevím, chvíli jsem si s tím hrál, teď je to stažený ten hluk na minimum, co se mi povedlo. Uvidíme, jaký to bude, až se tam vrátí zase ty původní kola a budu doufat, že to bude zase tak tichý, jako to bylo na začátku. Do rychlou pínáku jsem si dal teda nůž na závity a teď je důležité, aby ten nůž byl kolmo na ten obrobek. A další věc, aby špička toho nože byla uprostřed té osy toho obrobku. Tak, teď bych si troufnul říct, že to máme opravdu na středu. A teď to bude tak trošku na palici, protože my budeme vlastně celou dobu muset mít zaplej tady ten podelný posun. Pojedeme sem, tam, sem, tam, sem. Dobře, tak jo, máme zaplít dopředu, máme zaplít tohle. Tak, teď jsme přepli chod zpátky. Já jsem se totiž tady nehlídal vlastně tu hloubku, no. Ale závěc se tu nějaký dělá. Opravdě řečeno ho tam teda vidím jenom na té barvě, ale trošku na omak je. Já budu ještě pořád věřit tomu, že to klapne. Tak zase chod zpátky. Matici jsem našel, ale ještě tam úplně na to nejde. Hele, paráda. Tak teď můžu říct, že jsem udělal svůj první závit a dokonce vypadá, že funguje. Co jsme říkali dál, zkusíme si to teda upíchnout.
Mohl bych to říct na pásovce, bylo by to asi jednodušší a rychlejší, ale dobře. Tady to někde fiknem. Ať už pak můžeme pracovat na menší vzdálenosti od toho sklíčidla a tady místo toho si pak můžeme dát třeba ten vrták, kterým budeme dělat tu vnitřní díru. Tak, dal jsem si tam upichovací nůž. Tak, tenhle zvuk, co jste teď slyšeli, je přesně z těch vibrací, o kterých jsem mluvil. Takže to ještě tady dopneme. To tam máme hezky našponovaný. Ten safek tady byl proto, protože mám ten už nízko, teď na to koukám, já jsem původně myslel jenom, že jsem to nedoříznul, ne, není to tím, i kdybych jel až nejdál, tak tím nožem se dostanu vlastně pod tu středovou osu, proto tam zůstalo. Není to problém, buď to vezmeme pilníkem, nebo potom, když to budeme upravovat, se to budeme nakonec sundávat, takže nevadí, dobrý, můžeme pokračovat a z toho závitu toho podívejte. Mám opravdu radost, že to funguje krásně, jde a teď se zabrzdí až u toho silonového kroužku, takže pecka. Já vám musím něco říct. Mně totiž zrovna došla jedna strašně, strašlivě strašná skutečnost. Já mám hotový závit a já budu muset zase prohodit ty kola. Trošku jsem se zaradoval, jsem si řekl, ne, nebudu, teď už to jenom vrtám, vyvrtám, udělám to jindy. No neudělám, já tam pak ještě potřebuji zase kousek vyladit, jasně šlo by to asi udělat ručně, ale stejně potřebuji nabít kameru a no, nemám z toho radost. Natáčet to nebudu. Nechci, abych si pokazil reputaci tím, jak tady budu sprostě a strašně strašlivě nadávat. Skládal jsem to zpátky, dal jsem tady jiný matice se silonovým kroužkem. Mně se to původně tam nelíbilo, tam to bylo s tou podložkou, hrozně špatně se mi to tam nastavovalo, aby tam podložka držela a aby to nedřelo na ty kolečka. Takže jsem to udělal takhle, je to tichý, možná dokonce tišejší, než to bylo předtím. A funguje to docela dobře. Na co si dát pozor, když to budete dělat? Tohle to opravdu je to šroub vlastně se sploštěným tady tím zadkem, šestku klíč. Nedělejte to fakt žádnýma sykovkama, jak dopadnete stejně mizerně jako já. Pokud to fakt dělá takový jako hučení hnusný, tak to znova povolte. Ty kolečka, aby na sebe zapadaly, ale ne přehnaně na silno. Jo? Oni totiž, kdo ví, jak oni jsou jako rovnoměrně udělaný, jestli jsou trošku šišatý, tak ono to pak dělá hrozný brikule. Takže opravdu tak jako napříjemno, žádný stres. Teď tam máznu ještě trošku vazelíně zakrytou a můžeme pokračovat. Bych tady začistil vlastně tu čelní stranu toho závitu. Ne, úplně klidně tam tu dírku nechám, ono potom vlastně, když tam budeme vrtat, tak aspoň se to podle toho vystředí. A minimálně okometricky to z tohohle pohledu vypadá teď mnohem, mnohem líp. Ale než začnu jásat, si vezmu tady tu matici 16 a funguje to. Takže dobrý. Když na to tak koukám, tak váhám, ze které strany začít. Protože pořád musím myslet na to, abych měl za co to pak chytit do toho sklíčidla a nebylo to zrovna za ten závit. Ta horní část je v pohodě, když bych provrtal skrz pětkou vrtákem, pak udělat tady těch 8 mm desítkou. 3 mm a tím pádem dva stáhnout, což bude pod ty zuby. Tam 14 mm teda. Tyjo. Tak teď jsem měl víc štěstí než rozumu. Takže dobrý, takže necháme to takhle. Mě mrzí, že tady ten závit je hlubší, ale takže i tohle by ještě fungovalo.
zamyslet se nad tím, že vlastně ta desítka je do špičky, to jsem mu psal, to říkal, že jako nevadí. Takže tady máme 20 mm a vím tedy, že pojedu do 28. Už nám zbývá pouze si tady udělat teda ten jeden centimetr, označit si to a ufiknout to tam. Teď už vlastně poslední, že z téhle strany potřebujeme zhruba ten 0,23 mm desítky. Ale to si myslím, že by snad mělo jít v pohodě, kdyby jsme to skřípli tady do toho silonového. Já bychom to pak ještě vyndali zase. Bych se pak jinak totiž asi... Jak to říct slušně? To nejde říct slušně, co bych se, kdyby to nevyšlo. Já přemýšlel, jak tady udělám 0,3, když tady mám nonius. Tak a teď musíme doufat, že nám to nezajede do toho... Mám dojem, že až teď to teda začíná zabírat. A jsme na 0,75, tím pádem pojedeme na celý. Jo, ale to je blbost, že tam je zase ta špička do háje. Podíváme se na to. Tak, po konzultaci s kamarádem nevadí, když to tady ten vnitřek je do špičky, tím pádem máme na těch 0,10 zhruba tohleto. Víc tam ubírat nechci, protože, že jo, nevím. Nevím, já bych tady potřeboval mít tu motorku, abych se na to podělal, jak to tam je. No, teď mám jiný problém. Teď samozřejmě tady tímhletím postupem se to pěkně zašroubovalo do toho silonu a teď to z toho potřebuji vyndat. A potřebuji to vyndat tak, abych to jako vyndal v celku a neudělal tady z té dírky uprostřed třeba kříž od šroubováku. Dostal jsem také nápad, že to vyndám tady těma pěknýma kleštičkama. Ale to nevyndám, protože je to v tom silonovém kroužku. Takže nezbývá nic jiného, než požádat o pomoc ďábla. Vzhledem k tomu, že to kouří. Si myslím, že to zabralo a že se tam ten silonový kroužek taví. Hele, ty vole. Carlos, ty seš borec. Tak. A teď bych mohl být takový borec, že to z toho vyndám a chytnu to do ruky, ale takový já nebudu. Částečně se mi povedlo z toho ten silon sundat. Závit funguje. Už to tam nebudu dávat radši hluboko nikam. Je to teda trošku zeblitý od toho silonu, ale ničemu to nevadí. Ani jedním směrem. Doufám, že ti to k něčemu bude. Pokud ne, tak mě to mrzí, ale víc zatím nesvedu. A ostatní, doufám, že vám takováhle seznamovačka s tímhletím Bernardínem stačila. Víc vám bohužel zatím asi schopný ukázat nejsem, protože pořád se s tím tak jako seznamuju, učím. Až budu mít nějaké další poznatky, tak rád se s váma o tom podělím, nebo jestli vás zajímá něco z toho, co jsem tady ukázal jenom okrajově a chtěli byste vidět víc, tak klidně můžeme. Jenom doufám, že to nebude o výměně tady převodových kol, protože no, aspoň bych se to naučil. Mějte se krásně, budu se na vás těšit příště a z garáže zdar.